Ty jsi Spider-Man. Nového superhrdinu čeká první zkouška. Já byl jedinej, kdo v tebe věřil. K záchraně města dostal spoustu hraček. Hele, a co ten oblek ještě umí? Cože? Co nezískal mutací, to dožene tréninkem. Na vyslýchání bys měl ještě zamakat. Tak to nechápu. Budím hruzu, ne? Skutečný nepřítel teprve nabírá síly. Ten okřídlený chlap je původcem těch zbraní, musím ho zneškodnit. Já ho najdu a zabiju. Premiéra Spider-Man Homecoming. V pátek ve 20:20 na Nově.